Já vás zdravím, přátelé, zrovna vycházím z obchodu z Auchanu v Polsku, platila jsem 410 zlotých, což je nějakých 2200 korun a ukážu vám za co. Tak moji drazí, jak můžete vidět, mi se to tady pomalu ani na stůl nevešlo. Tohle je nákup z Auchanu. Já tomu říkám normálně tak, jak se to píše Auchan, možná se to čte Auchan nebo tak nějak. My tomu říkáme prostě Auchan, který máme tady kousek v Polsku. Minule jsem vám ukazovala, jak v Biedrunce nenaletět, tak tady vám to nehrozí. Já osobně doporučuji spíše Auchan než Biedrunku. Tak jo, takže to byl dnešní nákup z Polska. Mějte se hezky, užívejte si léto, zatím ahoj.